Nepovoluj. Skvělé. Naprosto, ale ty jsi fakt dobrá. Pěkně si cválej, neboj se. Dobře stojila, dobrý, jdeme dál. Polož se, lidi, stisni se. Naprosto dobře. To je ono, takhle to máme. Právě jde to, zamoří tomu koni a projdi to, vyjeď nahoru, tam se otoč, jen, a vejdi do té vody, tady odsud, jo? Chvále, a napni otěže, nepovoluj. Super, ale opatrně, na otěži. Luxus, Diano, luxus. Tak, a v klidu, drž na otěži. Na otěži, luxus, výborně, dobrý, stačí. Zakloň se. Luxus, krása, hele, to je bomba. Tak, v klidu, to je ono. Dobrý, stačí.